Čus lidi, já jsem Maxi a vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme unboxing letadla XK A800. Je to malinký glider, který spadá pod 250 gramů, což je výborný, protože se nemusí registrovat. Na letadlo budete mít odkaz v popisku. Jdeme ho otevřít. Letadlo nás stálo relativně málo. 1600 mám pocit, takže dobrý. Teďka bude sranda ho vyndat. Tak a tady ho máme. Můžete si všimnout, že je rozložený, takže se budeme muset skládat. Tady máme návod. To samozřejmě nikdo nepotřebuje. Tak, čím začneme první? Asi tím, že otočíme krabici. Jo, je tady. Ze spoda máme ovladač. No, tak to nevyndám. Tak. Ne, už mi to vypadlo. Tak, tohle je náš ovladač. Je to mod 2. A jo, je to takový ten klasický, který dostanete s plnýma letadlama. Potřebujete 4 Ah baterie, já už je mám, tam rovnou dám. Co ještě asi tak něco, co bych mohl zmínit, je, že letadlo je RTF, mělo by v sobě mít baterku. Tady máme nabíječku, šroubovák, náhradní vrtuly a šrouby na letadlo, který se budou hodit, takže všechno dáme ven. Nabíječka, tak šrouby, šroubováček. Šrouby jsou takhle 3, relativně malý. Jeden dlouhý, jeden střední a jeden kratší. To se hned dozvíme, kam to patří. Tu zde máme stabilizátor první. Je to hodně tuhý, takže se to bude potřebovat rozhýbat, ale je tu. Můžete si všimnout, bude potřeba konektovat, spojit. A tady jsou křídla. Jsou hodně velký. Bože. Tady je náš, nevím, jak je to česky. A tu zde máme malinké servero, hodně malinký. A kabeláž, která se bude připojovat. No, je to dobře. Zde je druhé křídlo, které už je zabalené. Úplně to stejný. Taky malinký servero. Směrovka? Výškovka? Ne, nevím. Vypadá moc hezky. Křídlo je fakt velký. Jako rozpětí má mít 780 mm, takže 78 cm. No a zde je naše směrovka. Tak je docela tuhý, takže doporučuji rozhybat, abyste nezabili servera nebo neodpojili něco s ním. No a tu zde je trup našeho letadla, tady můžete vidět vrtule, která se krásně bude skládat. Je úžasný. A tady máme kokpit, na kterého nevím, jak se dostanu. Zde potom je zadní část letadla, můžete přistávat, nemá kolečka bohužel. Vepředu tady máte ochranu proti nějakému zničení. Motor je malý a vypadá to, že je dražd, takže žádný vysoký výkon. A tu zde máme, jak je to český? Prostě kryt na baterii, černý, tady je polystyren, no. A tady je malinkatá baterka, která má 300 mAh a je to dvoučlánková baterie. Bude potřeba nabít. No. Letadlo vypadá moc hezky, co si budem. A za tu cenu to je jako slušný. Dost slušný. Ještě jeden takový krásný pohled. No. To je všechno. Takže pryč.
A asi jdeme skládat. Já si tady vezmu návod. Tam, co patří. Dobrý. Zde si můžete všimnout, že náš největší šroub půjde dopředu na křídla, nejmenší půjde ze zadní části křídel a náš prostřední půjde dozadu skrz výškovku a směrovku. Tak, jdeme se na to vrhnout. Šroubky mi sem dej. Mimochodem omlouvám se, že jsem tady nějakou tu další dobu nenatáčel. Byl jsem velmi zaměstnán. Přijímačky, chápete? Tu zde můžete vidět líp šroubky. Největší, střední, nejmenší. No, přiběžneme asi zadní části. Takže jakže to bylo? Střední šroubek přijde do zadní části. Což je tenhle stříbrný. A jdeme na to. Výškovka přijde zde skrz černou část. No, to bylo jednoduchý. A pak tu máme směrovku. To by mělo přijít nějak takto. No, a to je všechno, teďka šroubek. Šroubeme. Tak, a máme napevno. Už takhle to vypadá hezky. A teď křídla. Takže největší přijde dopředu, menší přijde dozadu. Křídla si můžete všimnout, že tu zde mají otvory, které pak přijdou sem. Takže jakoby... Jasně, musíte ze zhora. Tady jsou takové části, do kterých tohle z toho přijde. Jakoby to prostě najedete. A hotovo, spojeno. Pak tady máme kabeláž, na kterou připojíme kabílky, což já jdu udělat teď hned. Nevím, připojím. Druhý. Připojím. Jaká máme připojeno. A teď už jenom dát křídlo dovnitř, což bude docela sranda, protože moc místa tady není. Ideálně prostě sem dozadu. Tak. Zadu. Tak. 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 No, to bude jednoduchý. Největší šroubek dopředu. Jdeme zašroubovat. Jak už jsem říkal, letadlo má po 250 gramů, konkrétně 110, takže můžete lítat jakoby úplně všude. Řekl bych, že bude ideální pro začátečníky, protože má stabilizaci, 6G stabilizaci. Pak taky můžete dělat 3D kousky. Už úplně nevím, jestli se nám bude chtít, když začínáte, ale můžete zkusit. Ještě něco, asi úplně ne. Mimochodem, na cestě bude ještě jeden unboxing. Tak, jsme hotoví. A je to docela velký, docela dost velký. Takže to bude sranda ještě. Když chcem, tak. No a teďka si zkusíme letadlo zapnout. Jde sem. Tak. Tak a fungujeme.
Ještě musíme ale připojit zbytek. Teďka se podíváme na to. Má pěknou sílu na to, že je to takový malinký letadýlko a hlavně lehký. Koukám, že stabilizace je zapnutá. Vše dobře. Tímto tlačítkem stabilizaci vypínáte. Teďka máte jenom pomoc, mám pocit. No. Nevím, jestli to půjde vidět, ale moc toho nemáte. A stabilizace funguje, což je dobře. No, já jdu připojit zbytek a tady ale vypojím, protože mi to je to tady cvaká. Tak. Teďka jsme vycentrovali. Můžete si všimnout, že tady to budeme potřebovat docela dost. Výborně. Hodně jednoduše se s ním pohne, takže na tohle doporučuji dávat pozor. Jdeme to zapnout, jdeme zase všechno vycentrovat a pak připojit. Tak, vycentrováno, odpálíme a tebe podržíme. Dáme dozadu a jdeme dozadu. Budeme točit. Otočíme teď. Takže my chceme přesně naopak. No, to už by mohlo. Jde šroubovat. Jdeme si otevřít tady náš přípojku. No. Tak, ty pojď sem. Zpátky na letadlo. A měli bychom připojený a vycentrovaný. Teďka směrovka. Tak už jakoby je. Tím musím prostě napojit. Napojte, protože když napojit. Tak. No. Tak, teď co mám. Dobře, tak tohle bude trvat možná o trošku déle, než jsem čekal. Já se chceme napojit. Au. Jo. Jo, no to co? Pohodlí. Musíme se dát nožíkem a hodíme. Míš to, připoj se.
a máme připojeno. Zde a tu zde. Teď už jenom udělat znovu kalibraci a můžeme si zase to začít hrát. Výborně. Všechno funguje jak má, jsme připojeni. A jo. Baterku půjdeme nabít a půjdeme vyzkoušet, jak lítáme. Každopádně jo, já vám moc děkuji, že jste se koukali. Tohle je všechno, bohužel, už musíme končit. No nemusíme, můžu tady ještě mluvit o něčem, ale úplně nevím, jestli bude zajímavý, přece už to máme 16 minut. Další unboxing by měl být do týdne zhruba. A to bude hodně zajímavý letadlo. Já vám moc děkuji, že jste se koukali. Přejeme hezký den, dejte like a odběr a zatím ahoj.